Tak dobré odpoledne. Dobré odpoledne, od nás tady z pohybového centra v Mladé Boleslavi a máme pro vás zase poslední novinky z toho, co se událo a co pro vás připravujeme. Jsme tu zase my dva, Jirka a Pavlína a pustíme se do toho. Slíbili jsme vám ty čtvrtletní kurzy, tak ty události už jsou teďka na našich webových stránkách. Už jsou přístupný, k tomu se zarezervovat, případně se podívat na nějaké ty podrobnosti toho, co se tam bude učit. Tentokrát jsme ten čtvrtletní kurz rozdělili na dvě části, protože se chystáme uskutečnit náš první pobytový zájezd na začátku května, takže jsme potřebovali tam nějaký prostor pro to, aby jsme mohli všecko naplánovat. Takže proto je to rozdělený tentokrát na dvě části, kdežto ten současný běžel v jednom kuse. Takže ono to vlastně vyjde de facto pro vás líp, jelikož to nebude jenom to čtvrtletí, ale vyjde to skoro asi na ty 4 měsíce, bude to nějak měsíc a půl a měsíc a 3/4, takže de facto líp pro vás. A víkend na to vlastně v květnu se ještě chystáme za Frankem Forensičem do Anglie na kurz. Je jeden z těch chlápek, který je zodpovědný za některé ty hry, které tady učíme na našich sobotních lekcích. Takže i z toho důvodu jsme potřebovali si tam udělat ten týden pauzu, aby jsme to všechno zvládli. Máte se na co těšit? Teda? Máte se teda na co těšit a další věc, co jsme trošku pozměnili, je, že jsme limitovali ten počet lidí, co se může přihlásit na ty kurzy tady v Boleslavi na 4. Jen z toho důvodu, že ta výuka bude kvalitnější a ten prostor tady není zas tak úplně největší, tak aby každý měl dostatek místa na to procvičovat ty dovednosti, co tady učíme. Ono těch 6 asi bylo opravdu skutečně moc. Není to o tom, že bychom vás tady nechtěli mít. Ono by to bylo úplně úžasný mít vás tady třeba 12. Ale je to přesně spíš o tom, aby ta skupinová lekce byla de facto brana i tak trochu individuálně, aby se Jiří mohl věnovat každému zvlášť, aby mohl sledovat každý ten pohyb. Kdyby tam byl nějaký problém, tak aby se mohl řešit hned na místě a aby zbytek té skupiny nezačal prostě řešit úplně jiné věci. Takže ty 4 lidi bude úplně asi to nejlepší pro obě strany. Určitě bude tam méně vysvětlování a víc pohybu a o to hlavně jde. V druhé té části jsme vám slíbili něco víc o tom projektu Globrail. A tam se jednalo o to, že většina lidí, jako my, jsme na začátku těch rozhovorů, těch video událostí a těch zkušeností není moc. A jelikož my chceme, aby ty naše videa byly kvalitní a zároveň i ty rozhovory, tak v této skupině se budou sdílet ty triky a tipy na to, jak zkvalitnit to video a jak ho uvést nejlépe, tak aby ty hosti, co se k nám vydají, dostali to uznání a tu možnost se prezentovat tak, jak si zasloužejí. Takže z toho důvodu my jsme se rozhodli i mezinárodně spolupracovat s těma lidma, a zároveň, aby se lidi i mimo hranice České republiky dozvěděli o těch neobyčejných lidech, co tady v republice máme. A my jsme skrze titulky, když už ne, že bychom pořádali ty rozhovory v angličtině, dali jim možnost zase poznat, kdo tady žije a jaký výjimečný sportovce i nesportovce máme tady v té České republice. Myslím, že chystáme docela kapacity s velkým K, o kterých si myslím svět skoro neví a zaslouží si, aby se o nich vědělo, takže proto. Takže máte se na co těšit, jako vždycky. No. Tak, poslední věc je flexibilita. My jsme zmínili, že budeme otevírat ten kurz flexibility, ještě průběžně doplňujeme ty informace a časem vám připravíme nějaké fotky a video, abyste měli trošku lepší představu toho, čeho se to týká a
kdo by z toho mohl profitovat nejvíc. Dali jsme ty informace na webové stránky, dali jsme tomu vlastní kolonku z toho důvodu, že my to považujeme za strašně důležitý a většina lidí tenhle aspekt rozvoje těla přehlíží a čím jsme starší, tím víc je potřeba se na to soustředit a vědět, co dělat, ať už si člověk chce tu flexibilitu udržet, nebo naopak ji chce zlepšit. A z toho důvodu to má zvlášť jak tu hodinu, tak tu kolonku na našem webu, protože pro nás je to podstatný a věříme, že by to mělo být podstatný i pro vás a budeme se snažit horem, spodem, zleva, zprava vás přesvědčit o tom, že stojí za to vědět, jak se protáhnout a co dělat, když to tělo je stuhlý, než to nechat zajít příliš daleko a pak se snažit hledat něco, co jsme nikdy neměli ztratit. Rozhodně si myslím, že asi je dobrý podotknout, že flexibilita v našem podání není yoga. Yoga je možná fajn, ale tohle je flexibilita, která vám pomůže hlavně pochopit, proč vás bolí zrovna to, co vás bolí, proč vás zrovna táhne ten sval, který vás táhne a proč zrovna se necítíte dobře, když jste celý týden nic nedělali. Takže to je spíš o tom pochopit, jak to tělo funguje, jak ty svaly na sebe navazují a hlavně přesně sedíme většinu času v práci u počítačů, někteří z vás šťastlivci třeba ne, ale i ty z vás potká to, že si něco natáhnete nebo naopak přetížíte a co s tím potom. Takže já si myslím, že ta flexibilita je nesmírně důležitá pro každého z nás a stojí za to se aspoň zastavit na tu 1 hodinu, abyste si ošahli, o čem to je. Tak to je od nás pro tenhle týden všechno. Příště pro vás připravujeme první epizodu takových našich dárečků, videodárečků, těch věcí, kterými myslíme, že stojí za to cvičit, stojí za to o nich něco vědět víc, ať už se bude jednat o tu flexibilitu, ať už se bude jednat o ty pohybové dovednosti, tak postupně s váma budeme sdílet určitý cviky, určitý ty schopnosti, které se nám vyloženě osvědčily a jsme přesvědčení o tom, že každý by je měl mít zařazený v tom svém tréninku a měl by je umět, ať už se věnuje určitý specializovanému sportu nebo se zajímá o jiný odvětví nějaký pohybových dovedností, umění nebo je to prostě amatérský sportovec, který se chce udržet nějak ve formě, tak my budeme v detailu se věnovat po každý jednotlivým cvikům a vysvětlovat, proč a z jakého důvodu to vypadá tak, jak to vypadá a mělo by to rozvíjet to a tenhle ten sval. Tak na to bude tato rubrika. A ještě jedna dobrá, radostná zpráva, si myslím. A na konec března budeme mít další den otevřených dveří. Tentokrát to bude zaměřený pro ty účastníky čtvrtletního kurzu, co se chtějí přihlásit a nevědí, která by je a chtěli by si to ošahat a zeptat se na určitý dotazy nebo mají určitý obavy toho, jestli se vůbec můžou vydat hnedka na ten kurz nebo jestli to má nějaký předpoklady nebo to. Tak všechny tyhle dotazy tam zodpovíme a připravíme nějaké ukázkové cvičení toho, co se od nás naučíte a co ten kurz bude obsahovat a zodpovíme případné dotazy, co vás bude zajímat. Takže je to tentokrát skutečně o vás pro vás. Bude to míň teorie a víc toho cvičení a aspoň si to ošaháte. Bude tady od všeho trošičku, aby bylo úplně jasný, že se nejedná o zvedání činek a že se tady nenacvičují jenom rozštěpy a mosty, ale aby to bylo více srozumitelné, že je to takový to spíš holistický, komplexní cvičení. Tak, ty čtvrtletní kurzy, to je vlastně od každého trochu toho, co učíme a jsou to nějak tak naše vědomosti toho, jak to poskládat dohromady tak, abyste to pochopili a zároveň, aby to pro vás mělo takový ten optimální přínos. Takže když to ty ostatní hodiny
jdou do detailů těch jednotlivých věcí, tak ten čtvrtletní kurz má od každého trochu a je to vyloženě o tom budování té všestrannosti. Tak jo. To bylo stereo. Tak zase příště na viděnou a od nás je to všechno. Mějte krásný týden. Mějte se.